takhle z celého rybníka, když se nechá takhle nachytat. Takhle už nikdo nepytlačí. Strčí do vody pytel a myslíte, že se tam hnedka pohrnou hejna. Nepak dneska jsou kapříci chytřejší. A ty se musí jináč. Chytání do vězenců je starý a osvědčený způsob. Špatně si je položil, v tom je to. Tohle průzdání nebo tě chytím spíš rýmu než rybu. Máš si mazat nohy cibulí. Slyšel jsi mě někdy kejchnout? A co Regma? A co ten věčnej houser v zádech? Já to koukám, cibul asi neplatí. Vehold, nemoc z povolání, s tím se nedá nic dělat. Když jsme rubali v lomu, budeme chrchlat křemen. A když lovíme do vězeňců, tak máme rýmu a regma. Tak to bylo odjakživa, já na tom nebudu nic měnit. Takže když pračlověk chytal do vězeňců, tak my taky budeme chytat do vězeňců. Pozdrav pámu. Jdeš to, Václavé? Vejrové, samozřejmě. Koho jiného bych tady mohl v noci potkat než vejry? No tak se pochlupte. A čím pak jako pane Baštýř? Chceš mi říct, že jste tady lovili rýmu? Děkuju. To nemáme zapotřebí. Josef má seno. Jak přijdou, sena už ho podvora drží. No. Jenže oni ty sena přijdou tak o 2 měsíce později, víme? Co je to platný, Václave? On Josef spí nejradši na seníku. Takže kejchá od podzimku do léta a v ovotavách si dává repete, viď? Podle mě stačí hrabat se ve studený vodě. A na regma, na té bahno, viď? Proto ty svoje pazoury strkáš pořád do bahna. Vejre. Já nevím, kam ti míříš, pane Baštýř. Jdeme s prázdnýma rukama, čistý jako lilie. Přece nenosíme ryby za košilí. Tak pitomce ze mě nedělejte, pitomce ne. Nebo se vrátíme pod hráz a já vám ty vaše saky vomlátí vo hlavu. A jestli jsou plný, tak to budou pěkný rány. Jedná pravda. Tak Václave, jsme všichni jeho Češi, ne? Já ti něco řeknu. Kdyby tady byl jiný Baštýř než já, tak jste oba dva už dávno bručeli. Je to tak? Hergot, přestaň už mu dávat za pravdu, nebo ti jednu vrazím. Kdyby nebyl těch osvědčených vězenců, tak by o ničem nevěděl. Takhle jsme furt jednou nohou ve vodě a druhou kriminále. Ty jsi byl lživý a podělaný. Příště radši budu brát svou andulu. Ber si, koho chceš. Já na to půjdu sám. A po svým. Jestli za ně nepřineseš aspoň stovku, tak mě nechoď na oči. To je nášku pro starou hajtru. Slyšíš to, Rozárko, co o tobě povídá? Podmáslí to by vypil každý ráno, aspoň rybník, viď? Ale já by ti aspoň jednou podestla, to ne, viď, ty chudínko. Stovku za tuhle tu chudínkovi záblou, to bych ještě musel finančně přijat. Pojď, stará, pojď. Chudínko moje, do jakých rukou ty se dostaneš? No, hůř tam nebude než u nás. Jaká hospodyně, taková kráva. Já ti povídám, že jestli nepřineseš aspoň stovku, tak mi nechoď na oči. To je moje poslední slovo. Kupte kohouta. Nože pro hospodinky, nůžky.
kouky krásný s křížkem, kupte si, paní. A nepraskne, když ho dám na plotnu. Co jí napadá, teta? Vejrovi dřence nepraskají, ten určitě přežije. Když to říkáte vy, pane Vychnu, tak ho kupuju. Kráva, krasavice, kterou hned tak nenajdete ani na výročním jarmarku v Budějcích. Je zvyklá málo žrát, ale mlíka přitom dává, že nestačíte nastrkovat díšky. A není trochu utahaná? To. A co pak za ní chcete? Tomu nebudete věřit, sousedě. Ale dáte 100, je vaše. Na kosti do polivky rozdrahá. Ale tak plácneme si? Ale. Si tady neplácejte, nebo se lekne a chcípne. Co pak dostanu za to, že jsem dělal náhončího? Mějte rozum, pane vrchní. No přece se s váma nebudu hubičkovat před tolika lidma. Přijďte si, až skončí jarmark. Platí, beru jí za slovo, ale nemyslela, že mě uteče. Nebudu daleko. Co tomu říkáte? Není to kus? Za 110 je to míň než zadarmo. 110, jak to já slyšel, že je za 100? No to se ví, že za 100. Ta 10 je provize. Tu spolu propijem, protože jsme dobře nakoupili, no ne? Vajzníku, počkáš, až přijdeš domů. Supničkáš, jim vysvětlá. Kadičko, prosím tě. Já ti dám, aby se bude zvrát Smitlánkovi courou. Kdo je u vás coura? Milost paní! Vítající ryby. Prej chutnaj nejví. No tak, dobruž. Dostaneš, co ti náleží. Co pak nám ta maštířka Jarešová? Asi přichystá taková křehká pečínka. Husí, pane, to by bylo něco, buď. Ovšem toliko jako předkem. Kdo slouží poctivě, nemusí nikomu podstrojovat. Ten vyžírka správce má nejméně 6x tolik příjmu jako já a přitom jako já je služební knížecí. Tak proč bych měl něco dávat? Já konám řádně a poctivě svoji službu a to stačí. Obodeď. Kapr na mudro. Kdo to kdy viděl? Jsou stejně nějaký takový ty vídeňský moresy. Ale co? Když kapr na modro, tak na modro. Na mou duši. On je modrý. Čím se ho barví? No šmolkou. Čím jiným se barví na modro, než když šmolkou? Ženská nešťastná, chceš, aby mě ten příchatej nenasítá na hodinu vyhodil? Proč by tě vyhazoval? Je na modro, je. Tak aj dlabe. Šmolka je udrej. Chceš mě dostat do kriminálu? Nebo ještě veš? Na Šibenici? Ty seš ale strašpitel. No tak ať ho zkusí Matěj. Ten má kachní žaludek. Matěj! Matěj! No pojď sem, pojď sem, pojď sem. No a sedni si ke stolu, tady neochutnáš. No ale abys to celý spocíval, je to kdo pana správce? Na moutě, paní mámo, ta vůně. A ta barvička. No. Já to nevrátím. No vidíš. A má to z krku. A ty jsi říkal, že to nepřežije. Matko, upečeš kuře. Ale žádný srepetičky. Pěkně do zlatova. A kapr na modro. Nahnuj! No, to hol jsou ženský. Jak jí přinesete peníze? Hned si člověka jinak váží. A ne, já řeknu, hele. Tady máš 100. A víc ani vindru. Já vím, jak na ní. Tak se mi líbíte, pan táto. Dáme si partičku, ne? No. Prodali jsme, máme na to. Chlap taky musí něco užít, no ne? Moje řeč, moje řeč! Hospodo, ještě 2 čerty!
Vrátí. Přijel jsem, abych se s vámi seznámil a vás osobně seznal. Buďte nám co nejsrdečněji vítán, pane. Pane správce, nedáte si něco k zakousnutí? Řekla jste k zakousnutí? Inu, něco k jídlu? Aby tak řekl. Tedy nepohrdnu. No. Matěj, utíkej pro židli tady pro pana správce a pro stůl. No. Koukám, co máte husí. Já velice rád husí pečínku. A to je drůbeže. A kachničky, ty kachničky, pojďme. Kachnička, sknedlička. A k tomu musí být červené zelí. A také jsem slyšel, že výborně připravujete zvěřinu. A co pak to? Já! Já! Perličky! No pojďte. Ty já ze všeho nejraději. Perličky, ty já moc rád. Alu? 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 Luis? Ne. Já nic nemám. To na útratu nestačí. Ne, ty si vyhrá všechny moje peníze, tak to za mě zaplať. A to je dobrý. Nejdřív mě pozve, že zapijem krávu, a potom, abych ho za něj platil. Lidičky, viděli jste takového šizunka? Aj. Nepůjčíš ty, půjče jiný, že jo? Mě tady všichni. Aj. Tady koukám celá. Já tu zrám. Nepovím vám něco. Na tom panství, kde jsem dříve správcoval, povídám jako teď vám. Mohl byste mi prodat nějaké sele? Nemohu. Řekl šafář. No nějak to zamluvil. A za pár dní přišel a přinesl dvě selátka. I vy, kujone. Já jsem se smál. Když jste řekl, že nemůžete prodat. Co pak stojí? A víte, co mi řekl? No. Pro urozeného pana správce nic. Ovšem, že člověk si řekl, musíš být také uznalým, nikoho jsem zbytečně netýral. A to byste koukal, jak mě měli rádi. Nutili mě, abych si stále brál. Často i vestu jsem si musel povolit. Kuřátko, to je báječný předkrm. Předkrm? Dobrou chuť. Účet vyrovnám sám. To vyrovnal on, kde je kamarád? Kam jdete? Já jsem unášenej. Pečené kuře náramně vzbudí chuť k jídlu. Kuřátko bylo výborné. No, dali, co měli, ale dali od srdce. Kdybyste rád chtěl prohlédnout si baštu, potřebovala by opravit. Teď? Když jsem začal jíst, na každé baště, kde jsem dříve byl, mě například uctili takovým kaprem na modro. Opravdu? Já nevím, jak to doneslo, že kapříka na modro hrozně rád jí. Pane správce, když dovolíte, tak já bych vám připravila kapříka na modro příště. A
pane správce. Kde jsme neměli ani hrubě čas, to víte, těch povinností, že ano. Už máte moc práce. Já musím ještě. Někam. Plšíku jedem. Neví ještě nic dobrého. Ty. Já. Ty. Živáčka tady není, aby mě připálil. Řekni tátovi, ať se polepší. Dneska jsme dostali vyloženou zámoru. Dáváte mi do čbánu jenom sami čudličky. Dneska mě dva zákazníci vrátili. Dělejte vězence. Pořádná ryba do vězence nevleze. Nevleze, nevleze, jak to, že ne? Minulou středu jsem se starým holoubkem chytil jíkrnáče hned tři. S tímhle jsem už takhle někde v hospodě. Podle mýho je nejlepší vypustit rybník. To je pak jiná úroda. No jen to zkus a uvidíš, co natropíš. Vězence nedělají hluk a taky nikomu ani moc nevadí. Nevadí. Je to paběrkování. A já ten rybník vypustím. To si pište. Až tě načapají, budeš base ještě rád vzpomínat na vězence. Do toho Janka bláznivýho. To se vám teda povedlo. Takhle mě vyšplouchnout. Tato, co je? Tak. Josko! Ty darebáku! Což to proved? Až se to provalí, budeme mít na krku všechny paštíře i sporybný. Podívej, tato, na tu úrodu. Máš druhou nuši, jedna je málo. On se snad pomáhat na rozum. Tohle není pytlačoní, to je loupežný přepadení rybníka a s tím já nechci mít nic společného. Neznám tě, rozumíš? Nechoď domů, už nejsi vejr. To nic jinam, loupežník.
už tě mám, ty lumpe. Je, proč tak zhurta, pane Václav? To jste vy, Hanžo? No, já... Čoče, co takhle tady pozdě v noci okouníte? Co bych okouněl? Já jsem si tady trošku schrupnul a najednou koukám, ležím ve vodě, no, tak vstanu a jdu, abych neprochlad. To je všecko na mou duši. Nikoho jste tady neviděl? Radiovej se starým. Ne, nikoho. Holubka nebo nějakýho jinýho pytláka? Ne, ani živou duši, ne. Vy jste ale prezent, čověče, nezaclánějte. Tam usedu. Počinu. Jsem doma. No, je to tak. Tak skočíte to? Ujo. Spatřím do rybníka, no. V té mrze člověk snadno zabloudí. Jen co se převlíknu, já ti to všecko povím, Holenku. To jste teda ale udělali věci. Neseš peníze? Kolik pak jsi dostal? Nic jsem nepřines. Ale neboj se. Je o ně dobře postaráno. Ty budiš k něčemu. Já ho pošlu prodat krávu, svou nejmilejší stračenu, a on se mi vrátí s prázdnou. Víš, co jsem ti řekla? Bez stovky se mi domů nevracej. Tak co tady pohledáváš? Ženo, nehřeš. Tu stovku tu jsem složil jako kauci u soudu v Písku. No, to je celý povídání. No, hele, ty víš moc dobře, že Vejrové a Holoubek kradou ryby, že jo? Šmaria Josef, snad jsi se s nima nespunktoval? No, a ne, nepředušil mě, prosím tě. Helejte, zkrátka, dobře. Slavná švazmbrská knížecí zpráva vypsala odměnu celý 300 pro toho, kdo ty pytláky dopadne. No, já si povídám, Jarku, odvážnej si, zkusím to, jo. Jenomže háček je v tom, že kdo se přihlásí, musí složit 100 kauce u soudu v Písku, jakože si nedělá ze slavný knížecí švazmbrský zprávy legraci. No tak složím 100 a jdu domů. Jo. A jak jdu z toho Písku? Představ si, tma jako v ranci, nebylo na krok vidět. Já slyším hlasy. Vejrové, Holoubek. Já jsem za nima šel až k Sukovskému rybníku. No, říkám, mlha byla, na krok nebylo vidět, a já jsem v té mlze sklouznul přímo do vody. No, než jsem se vytrápal na břeh, tak oni byli pryč. Božinku můj, teď jsou 3 a ty jenom jeden, když ti něco udělaj, co si počnu. A víš, jeden. Ale úpornej jsem taky, víš. Nebo ty myslíš, abych toho nechal? Jenomže to já no. Potom ta kauce propadne a nedostanu nic. Ne, ne, ne. Když už jsi se do toho namočil, tak to ne. Aha. Tak to ne. Ty se s tou svou odvážlivostí stejně jednou připravíš o život. A tu ne. Máš je tvoje. Ženo, neboj se. Neboj se. Já je doběhnu. Já je budu tak dlouho pronásledovat, až jim vychytám blechy. Vy darebáci, co jste mě to provedli? Já s váma podobrím a vy mě uděláte tohle. Vám už ty vaše saky nestačí, co? To mě musíte vypustit rybník. Vypustit rybník? Václave,
Neblázni, proč bych já měl vypouštět rybník? A tobě? Kde máš Josefa? Něco já vím. Zvečera šel do hospody, nevrátil se. Asi se šmajchuje s nějakou holkou v dubu. Nehraj si se mnou! Mejle, to ti povídám. Jestli někoho kryješ, tak by si na to mohl šeredně doplatit. Já tě varuju! Já jsem čistý jako rybí oko. Teda? To jsou ale chlapáci, to ti řeknu. Safra, jeden lepší kousek než druhej. A kde se ty kluku sakramecká tento? Pod dřevem, strýci. Nechce to kapříčka, vemte si. Děkuju. Počkej, počkej. Mluv vážně. Já jsem náhodou od foku. No, tak já vám to povím. Stačilo vytáhnout čapy. Co? Ty jsi vypustil vodu? No, vypustil jsem rybníka, nestačil jsem sbírat. Pojďte se mnou do party, strýci, s tátou není řeč. A že ti táta ruce nepřerazil, takováhle lumpárna. Tak víš co, seber si svou nuši a koukej mazat. Já jsem poctivej pytlach, rozumíš? Myslel jsem, že s vámi bude jinčí řeč. Když chcete na starý kolena brouzdat ve vodě, tak je dobrý. Aspoň se nebudu s nikým dělit, tohle si tu nechte. V šatlavě se budeš dělit o tvrdej chleba s potkanama, ty. To ale dneska sluší, faninko, jen co je pravda. Nedělejte si legraci z chudý holky, pane vrchní. Já bych věděla, že si legraci nedělám. Tak ty mi budeš svádět muže, ty couro! To mám za to, že tě živím? Táhni odsud, Nestino, ale okamžitě. Já jsem si jenom poctivě hleděla úklid. Kouša plavu, Hlaško, tady už nemáš co pohledávat. Já tě viděla, ty plavajsníko. Já tě viděla. Kamičko. Tohle ti přijde drahou po chvatiku jeden. Kamičko, prosím tě. Co pak si nám přines? Já prosím nic. No co? Ale pan vrchní správce Behalt vzkazuje, že pan Porybný se má neprodleně k němu dostavit v urgentní záležitosti. No tak vyřiď, že už jdu. No, že už jsem na cestě. Kaličko, Kaličko, prosím tě. Nech to teď. Vrať mi tu hůru. Myslí si, že utečeš vyprskutý. Já tě to ještě spočítám, až přijdeš ty. Já se nepamatuju, že by kdy pytláci vypustili rybník, to by žádný pořádný baštíř nedovolil. Pane vrchní pane. Já nic, já muzikant, že? Tady urozený pan správce není zvědavý na nějaké vaše řeči. On jen chce, aby baštíři řádně konali svou službu. Jsou za to placení. A ne špatně. To ano, ale... Ale tady neplatí žádné ale! Andulo, jak mi říkají, pane? A tady máme něco pro tebe. Tak. To. A tady máme ještě něco pro tebe. Jeden, a ty perly. Jeden. Tak ty si vemu na tancovačku do proti vína, to budou holky koukat. Ale neměl jsi dělat takovou outratu, Josko, na sebe si nepamatoval, víš? Pamatoval, koukej, koukej na to. Takovou měl v neděli Mládek Hynek. Doprči. Ale tobě sluší líp. Jo. Co tenhle žabiku? Co tomu říkáš? Ten ale je. Ta střenka. A? Co jsi sice tam napsaný? Lovu. Lovu zdar. Lovu zdar. Jestli ulovím vždycky tolik, tak se nebudeme mít zlé. Zlé jsme se ještě neměli. Podívej se na to hezky, jak si tady najednou hraje na chlebodárce. Tady máš. Na domácnost. Ani se jich nedotýkej. Přivedou nás jen do maléru. Ale táto... A za tyhle kup tátovi tabáček. Řekni mu, že mu na ten jeho tabák kašlu.
stejně by mi smrděl. Já si náhodou umím vydělat sám. No. Poctivě. Lomek jeden. Takhle se mi posmívat. Že se nestydí. Že se nestydí. Ale my mu ukážeme. No, to uvidí. Kolik máš doma vrší? Myslím asi tak 7. To není moc. Já jich mám 5. A jsem sám. Ale aby jsme mohli ukázat, tak jich musíme mít nejméně 20. Tak je upleteme, co říkáš? No to se ví. Upleteme. Hanžle. Hanžle, prosím tě, dávej na sebe pozor. A neboj se. Teď jsem taky úporný, ne? Já vím. Ale pamatuj si. Když jich bude víc než tebe, tak se radši schovej, nebo uteč. Neboj se, ženo. Ne. Vdovou nebudeš, to ti slibuju. Hanžle. S tím nehneš. Zakloukli jsme ho, jak se patří. A pojď na práce. Teď se ukáže, kdo komu vypálí rybník. Že s ním ale pajtluje, co? Já bych to rozsekl. Pšt, chytíme ho příčinu. Je dobrý večer, pane Václav. Kde pak se to berete? Kužte, člověče, držte obou. Máte hled kořalky, pane Baštýz? Od vody táhne a zima prolízá do kostí. Kam pak utíkáte? Kam? Pane Václav. Nemůžete mi pucit na štamprlej? Hanžo, já bych chtěl nejradši roztrh blboude. Skoro měl. No. Vy ode mě takhle daleko, jako teďka ty, jenomže jako na podvoru se tam připeř Baštíř, Jareš a pytláci práskli do bud. No. Opravdu, jak ti to povídám. Na tebe měl vypsat odměnu, ty lumpe, jeden vy? Prohana. Proč? Já vím dobře, že jsi ty peníze za krávu prochlastal. Já prochlastal. Marš! Marlenko, ven, já přeci... Ven! Marlenko, kde já budu spát, Marlenko? Lumpě, za mě můžeš jít třeba k soudu do Písku. Domů tě nepustím, dokud nepřineseš peníze. Pamatuj si to, ty otrapo, jeden! Thank you.
Čepiváku král. Mladejvej, prkoskej, Luka zaplavil. A Žražickej baští Čapy zarazil. Šuli po hrobu, ale kdež by jeden polevil? Mladej vej, prkoskej, umí zmizet čas. A Ražickej baštíř kleje jako ras. Přišla bída, celej pytel věd. Marná všechna stáňka polivá. Za hojny se jináč točí svět. Místo ryb se všude vařil hrát. Starej vej, prkoskej, divná povaha. A Ražickej baštíř pomstu přísahá. To vidím, že jste to vy, vykazí světe. Co tu vůbec děláte, člověče? Co? Já se jdu vyspat. Sem? Ano. Já tady v tom dubu bydlím jako bludička. Je, fidláci! Dneska jste přišel nějak brzy, strejdo. Víte, že už i v tom dubu jenom překáží. Tak jste zase přišel s křížkem po funuse. Jak dlouho bude urozený pan správce čekat, než se vám podaří ničemi pochytat? Co pak to pečeš, chlapče? Kdyby se urozený pán neurazil, tak já bych jim nabídl. Vemou si kudlu, ať si nepopálej ručičky. Dobré, učiněná delikatesa. To museli přijít až k Matějovi, kdyby ochutnali liška. Cože? Liška. Ha, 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 ha. Ty jsi veselá hromada, chlapče. A mladého zajíčka si upytlačil. A teď máš strach, viď? Chuj, on jeden. A vykutálený. Já na to málem skočil. Ježkovi oči. Ježkovi oči. Jestli chtěli, tak se můžou vzít na památku. Ježkovi oči. Ježkovi oči. Ty mlč, ty máš taky vinu. Kdybys tenkrát správci nedala jenom kuře, tak se nám teď nemstil. Tak já mám mlčet. A kdo tady vykřikoval, že tomu Vyžírkovi nebude podstrojovat? Máš nějakou krátkou paměť?
Já vím. No. Pamatuj si, že ty skončíš jak ten Hanžel. Jako Hanžel? Hele, není on s těma pytlákama nějak dohodnutej? No ne, jakože zaštamprli, jim pak udělá všechno. To pochybuju. Ty pochybuješ o všem, s tebou se nedá povídat. Jestli to takhle povedete dál, nebudeme mít za chvíli co do huby. Místo, abyste nosili ryby, koukáte jenom, jak byste jeden druhýho podfoukli. No to jste pytláci, žabaři jste. Ale mě už to taky leze krkem. Já si poradím sama, abyste věděli. Rád bych věděl jak. Já bych rád věděl jak. To budete koukat vy, magoři. Ale holubičko, vidím, že jí budu muset ukázat, jaký jsem milý a laskavý člověk. Jste toho, pane vrchní, nebo začnu volat o pomoc? Andulko, pomalu, rozmyslela si to dobře. Já taky umím vystrčit růžky, ale co na ní vím? Na pytlačení jsou paragrafy, děvenko. A tak dlouho se chodí sečbány na trh, až jsou pytláci v pytli. Já nevím, co ti myslíte, pane vrchní. Je nechala na hlavě, děvenko, ale můžeme se dohodnout. Jen se na mě nesmí durdit, to jí vůbec nesluší. Jestli pak ví, že je mi dlužina, ubíčku. Ach ano, vzpomínám si, tenkrát na trhu, jak jste mě pomáhal prodávat. No, sláva, tak mi teď může dát. Když vy si vždycky, pane vrchní, vyberete tu nepravou chvíli, co kdyby nás někdo viděl, třeba vaše paní. Víte co? V 6 večer u dutýho dubu na hrázi. Ale teď už musím běžet. Sláva, u dubu? To si dám líbit. Pan táto, vzkazuje jim Vejrovic Anna, že ví něco o těch pytlácích, že to je zaručená věc. No to mě podrž. Vejrovic Anna? Ano. Prosí jich, aby přišel 6 hodin večer k dutýmu dubu, že jim něco poví. A to se podívejme. Jen aby v tom nebyla nějaká past. To se mi líbí, že umí držet slovo. Šla blíž, ať si pěkně prohlídnu. Už jsem se nemohla dočkat. Ta šla. Najdeme si někde koutek. Ani nevím, co se mnou zamýšlíte. Ona je moc pěkná holka, Andulko. Smím vás o něco poprosit, pane vrchní? Nenechal byste mě trochu si prohlídnout tu vaši hůlku? Vážila si toho? Zásadně nikdy nedávám z ruky, je to znak mého stavu. Ale kdyby chtěla, mohla bys si ji podržet v ruce třeba každý den. Takový štěstí bych si ani nezasloužila, pane vrchní. Jak pak by to bylo možný? Kdyby ke mně vstoupila do služby. Ale to by na mě nejdřív musela být moc hodná. Co pak nejsem? Vždyť já jsem přece ta nejhodnější holka z celého okolí. Tak šla. Ale ta hubička musí být sladká jako med. Vyplašil jste škodnou, pane baštýř. Ať mě hromě si to nebyl porybný. Pravda, že? A nechal vám tu něco na památku. Na mou duši. Je to jo. Máte ho v hrsti. Kdyby se ta jeho čarodejnice dověděla, kde dneska byl, tak ta by mu ukázala, zač je toho loket.
Já věděl, že ho jednou načapám na švestkách. Moc si mi pomohla, děvenko. A teď o těch pytlácích. To jsou vaši, co? Kde pak? To byla jenom záminka, abyste mě přišel vysvobodit. Tak přece Bouda. Zatímco já tady si s tebou povídám, tak tatík s Josefem pytláčí, že ano? Tak takhle ne, pane Baštíř, prosím vás. Takhle bychom se nedomluvili. Já jsem vám opravdu chtěla pomoct, vám a nikomu jinému. Ale nejdřív musíme zneškodnit pana Vrchního a potom si můžeme promluvit o dalším. Já. Tady scházela. Taková drzost. Kdo pak tě sem poslal, co? Pan Vrchní říkal, abych přišla. Pan Vrchní? Ale. Jenže tady rozhoduju já, rozumíš? V mým domě se nebude nakručovat nějaká taková spytlácký familie. Dobrý den. Neruším? Podívejte, co jsem našel. Našel jsem ji na hrázi u dutýho dubu. U dubu? V tom hampejzu. Já ji tak scháněl, jak se tam mohla dostat. To si ji tam musel ztratit cestou z té traktace od urozeného pana správce. Tady Anička Vejrovic je svědek. Taky si tam včera nachomejtla, viď ano. Ještě jsme špekulovali, jestli je to vaše, nebo to není vaše. No, já jsem říkala, že to není možný. Že ji přeci pan Vrchní nikdy nedává z ruky. Ty se do toho nepleť. A můžeš jít, tebe nepotřebuju. Já totiž hledám služku, jestli jsi náhodou nerozuměla. Veď, mužíčku. Jistě, služku. A ty už tady neočumuj a zmiz, ať tě nevidím. No tak. Ty budeš u mě sloužit, srozuměna? Děkuju, milost paní. Uvidíte, že budete spokojená. To doufám. A vy ostatní vypadněte. Šup, šup, šup. Já bych totiž potřeboval s vámi stran těch pytláků, víte? Samozřejmě, ale... O vás já strach nemám, vy si s nimi poradíte, vy jste člověk na správném místě, kdyby byli všichni Baštíři takoví. Počkejte se, abych vám teď... Nechcete peřínku? Já také vždycky našemu panu správci říkám, Ražická Bašta, to je vzor. No to jsem přece já, kdo by je zima vědět, kdo je... Kdybys měl jenom trošku větší boudičku, hned bych tě tam zahřál. A neboj se, já tě samotnýho nenechám, ne? Máš tu stovku? Ještě ne, ale... Ach, ty mizero jeden. Copak jsem ti to neříkala, aby ses bez peněz nevracel? To by se ti líbilo, hřát se pěkně v teple, viď? Táhni, táhni, vandráku jeden! Marlenko, půjď mě dovnitř, víš, jaká je v dubu zima? A víš, jaký já mám hlad a žízeň? Sakra, já mám takovou žízeň. V rybníku máš vody dost, kozalo. No jo, au. Ne, ne, Marlenko. Nebíj mě. Podívej se, děvče, když si někdo sem tam uloví nějakou tu rybu do saku, umí přimhouřit oko. Ale aby mě někdo vytahoval čapy a vypouštěl rybníky, tak to už je na mě příliš silnej tabák. To už není pytlačina. Na to je kriminál. A to ti, děvče, říkám, jako že se Jareš jmenuju. Jestli to lumpa, co vytahuje čapy, chytím příčinu, tak ho dám zavřít až černá, ať je to kdo chce. A takovej kriminál to není žádnej med. To je tvrdá rovná prična, chlupatá deka a jídlo třikrát denně. To nikomu nepřeju. Tak jestli chceš, tak se můžeme domluvit. Ale je nejvyšší čas. Pomůžu vám ve všem, protože mě už to jde taky na nervy. Když si vzpomenu, jaký tady bejval dřív klid. A ten tu nebude, dokud se ti blázni nepřestanou trumfovat. Ale chytit příčinu, to zase po mně nechtějte. Musíme to vymyslet nějak. Aby to nebolelo ani vás, ani mě. Vymyslíme něco. Sakra!
Ten chlap se snad načisto zbláznil. Hajzle, člověče, co jste to zase proved? Co? Vypustil jsem rybník a na to je kriminál! Čekám, až budu začen. Vejrové, co vejříte? Pojďte mě pomoct! Zvedni to! Nechte mě! Nechte mě! Já vím dobře, co dělám! Přiznávám, že jsem měl v úmyslu vypustit všechny rybníky kolem dokola. A taky do saků jsem lovil. Všechny saky, které tady najdete, patří mně. Krát jsem ryby. Prodával jsem je na černo a tím jsem se obohacoval. A to je všechno proti zákonu, takže patřím do žaláře. Člověče, přeskočilo vám? Co mě tady chcete nabulíkovat? Já svoje pytláky znám. A vy se jim nepletete do řemesla, protože tomu nerozumíte. Rozumíte? Správně, Václave. Tady nemá co pohledávat. To je přece náš, to je tvůj rajon. A hotovo. Jasný, táta má pravdu. Nikoho cizího tady netrpte, pane Baštýř. Vás jsem se na nic neptal. S váma si to vyřídím, až se zbavím tohodle ochmelky. Slyšel jste, Hanžel? Mažte, ať vás tady nevidím. Mažte, mažte. Ne, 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 to mi přece nemůžete udělat, pane Václav. Co pak nemáte kouska srdce? Zima na krku, já domů nesmím. Zapřísám vás při tomhle tom dubu, jakože to je ochránce milenců a všech zhrzených manželů. Já už chci zase konečně bydlet. Mít střechu nad hlavou. A kousek toho žvance do žaludku. Jo, takhle. Jenže to nejde. Já vás chápu, Hanžel, ale já vám nemohu pomoct. Co tomu říkáte, Vejrové? Nemůžete dát zavřít nevinnýho. To, co tady Hanžel tvrdil, to je lež. Jak těch žich nevytáhl ani rybu, to bych musel přece něco vědět. A s těma čapama to taky není z jeho hlavy. To bych spíš já byl schopný. A nebo já. No, slyšíte? Slyšíte je? Teď by to div nevzali na sebe. Dřív před vámi utíkali jako ušáci. Stokrát jsem je viděla, teďka by člověka odstrčili lidi. Kde se by vás bere taková zloba? Kde je vůbec nějaká spravedlnost? No řekněte sám, chytil jste je nebo mě? Inu, je to pravda? Vejry jsem nepřistihl. No vidíte, a mě jste dopad příčinu. Máte na to dokonce svědky, takže do kriminálu půjdu já. A jestli mě tam neodvedete, tak se udám přímo po rybnýmu. Tak to tedy pr. Po rybnýmu ne. To tak, aby sklidil všechnu slávu a ještě zhrábnu odměnu. Čo? Odměnu? Ona byla nějaká vypsaná? To bych řekl, rovná stovka. Sakra. Pojďte, Hanžel, jdem, tak to bude nejlepší. Nekleďte odpor, jdeme. Ne, a co, želízka, tohle to není žádný začení. Na parádu nemáme čas, jdeme. To je želízka. Jakoby ta odměna byla vypsána na něj a ne na nás. No, ta odměna byla vypsána na mou hlavu. Ten rybník jsem vypustil já, ne vy. O způsobu píchu tam nebyla řeč. Ta cena je za pytláky všeobecně. Tak. Já a Holoubek na to máme větší právo. Tak. Poněvadž jsme starší. Tak. Vytlačíme dýležty. Tak. A jsme dva. Tak. My jsme napáchali větší škodu, viď? Protože jsme dva. Jo. Přestaňte mařit čas a koukejte vytáhnout vrše. Ať mám ráno co prodávat. A vody dneška žádný vylomeniny. Všecko půjde po starým. Jasný. Já snad radši budu dělat hrnce. Ale co byste se omlouval, pane Jareš? Vždyť já bych vám měla ručičky líbat, že jste mě toho mýho kriminálníka zbavil. Co já s ním zkusila? Vypálit mě chtěl. Vyplavit? Mou ubohou rozárku mi utratil a říkal jí, hajtra. No řekněte, dovedete si to představit, prosím vás? Ale já jsem mu to předpověděla. Však on mě někdo pomstí a ty kozalu stará, ty budeš litovat. Hanželová, dostal jsem za dopadení pytláka odměnu. Rovnou stovku. Jenže čert ví, jak to vlastně s tím pytláctvím bylo. Abych řekl pravdu, tak mě ty peníze zrovna pálí v kapsu. No. Tak jsem si myslel. Zkrátka, tady máte. Je vaš. Svým způsobem vám vlastně patří. No jo, vždyť on mi tu stovku je vlastně dlužnej, že jo? No, no, no. Chudák, chudák, chudák. No já vám řeknu, pane Jareš,
Vy jste mi ale pěkný nelida. Tváříte se jako milius, ale hlavně se staráte o to, jak dostat ubohý lidi do kriminálu, že jo? Co já si teď bez Hančla počnu? Ať byl jaký byl, byl to přece jenom živitel, manžel. A víte vy, co je to manželství? Co je to 30 let manželství? Víte vy, co jsou to vzpomínky? My jsme taky za mlada chodili do toho vašeho dubu. Nejste žádnej nic extra, abyste se takhle naparoval, vy! Hadžlova! Proto on tam chodil přespávat, když jste ho honili jako zajíce. Fuj, je mi z vás na nic. Smrdíte rybama na stohonu, vy! Vy bahení bublino! Vy mi tady na mýho muže hnůjky dát nebudete, vy! Vy třasořitko jedna, zrá kosí! Ženo, nehřeš! Zala jsi z pytláka, tak ho máš. A trp! Můžeš na něj být pyšná. O vojně se už jen vypráví, každej rybník má svůj pevnej břeh. Nevinej si váží šatlavy, kapři dál se mrskaj ve čvánech. Mladej vejr prkovskej sedá u piva, a ražickej baštíř ten se usmívá. Všecko běží jako na drátku, rovná hra se vždycky vyplácí. Když to mají v hlavě v pořádku, parádně si žijou pytláci. Starej